ten zlobil a naši šetřej na automobil. Už se zase těšíme na Ježíška, co pak nám letos nadělí. Co pak asi dostanem od Ježíška? Stačí svetr nebo knížka, všichni chcem však od Ježíška, jen aby byl šťastný a veselý. Bože, jak to letí, ještě včera bylo 30 ve stínu. Kdo včera chodil bos, dnes v mrazu krčí nos a ani za nic nedal by si zmrzlinu. Už se zase těšíme na Ježíška, co pak nám letos nadělí. Co pak asi dostanem od Ježíška, to bychom rádi věděli. Mí rodiče tajně kují pikle a tak obdržím zas to, co obvykle. Už se zase těšíme